Udělej mu to, ať má prostor, udělej mu to. Tam vidí perfektně cítě. Ona bude dole. Řekni vlastně to pustí, ne? Ať to bere na kameru. Ale tak já to vyjazuju jednou rukou. Ona už bude tu někde. Vidíš, to je úplně zdivej. Jo, odrazuj to. Tam je, tady, pod tou deskou. Drž kusičku. Ten malý udol. Ona už má dost. Mhm. A ten malý dodělá. Drží. Drž kusičku. Jak se učím, ale. Ona už má dost. Máš to tak na videu všechno? Jo. Už má dost. Už je hotová. Ty vol Aranovi teče krev z toho kousta přímo do nosu. Mhm. Ale to je jedno. Možná i proto pak. Už je po ní, už je zasla. Je zasla. Dáj oni pít. Paša. Ne, ještě žije. Dáj oni, drží. Dáj oni, drž kusičku. Protože je vysílený, že je vyslavlý úplně. Dáj oni, drž kusičku. Kdyby nasadil hrdlo, to by bylo lepší, aby držel. Mhm. To Aran si dosi samé tak to. On je mladý, on neví, on se musí naučit. Je to 3-měsíční pes, ale má zájem. To jo, to Aran nebyl takový. Tak oni jsou ostřejší, ty kopovi. Musí ju, aha. To je dobře, ať si ho radši odtáhne dál. Teď se mi zase bude zase. No, ona to dělala předtím, ne. Já si myslím, že to dělá. Jo, žije. Ona žije. Dívej, dýchá. Jo, žije. Aj oni, drž kozičku. Drž kozičku. To říkáš, co na to říkáš, Vládi? Ona ještě furt žije. Drž kozičku, pítaj. Co, ale taká malá kuna se tam prodírala, že? Není malá. Je ne, jako takhle, jak se tam tak prodírala, jak tam klidně lozila, ne? Tak jsem viděl tu hlavu, ona byla za deskou, už neměla vůbec kde útes. Ty jsi tam úplně přehrný. Proč ne, to nešlo hned po hlavě, proč to nechcete tak trápit? Co Aran by uměl dodělat? No, to právě to je jedno, ale hlavně... Ne, ten malý, ať se učí, to je dobře, jestli takhle to. Ona by asi to ještě kousla. To nevadí, prostě to, musí, to je vždycky příboj tohle, to k tomu může dojít, jasné. Ale Aran dobře s ní zametal. Uh-huh.
Tak, tak je, hrdlo, tak, to je no. Dobře, tak. A drží pevně, drží pít, teď drž, tak je ono, za hrdlo. To je ono, tak je hodný pít, tak drž. Drž kočičku. Pustíš to přes YouTube? To ne, to tam neudí. Ne, to jde poslat, Marek to umí. Tak se zeptám, jestli to bude. Tak je hodný pít. Už je zasla. Ne. Ještě dýchá. Dýchá, drží hrdlo, tak je hodný. Ty říkal, Maran by se nespletl, on by tam nelítal jen tak zbytečně, on už... Ale i pít pěkně. Ty ale pít pěkně. Dívej, za hlavu jim bere. Maran to najde, ale... No tak pít on ten pak ještě tak neovládá. Ale už ji tam taky cítil pak, už se ale tam taky robíval. Ale pít začal hlasit, Aran vůbec nehlasil, on pěkně hlasil. To když hlasí, to je dobré, to kolikrát i tu kunu vystraší, že pak třeba i... Tak je hodný pít, tak je hodný pít. Ne, to už je poslední odkazování, on ještě žijal, to už jsem tak odkazování. Tak je hodný pít, to je šikulka. Ale nebo je úplně vysílený. Tak vidíš, jak on lítá, furt on si to obíhá, ale si už on nevybíhá nikde. Tak je šikulka. Ona má prokouslé tam břicho. Tak je hodný, teď jde hrdlo, tak je hodný pít. Jak dlouho to můžeš mít točit? No ještě 20 minut. Tak jo, drží se, drží se za hrdlo. Tak jo. Tak jo, nipi. Tam je i zvuk? Jo. Šikulka, šikulka je pí. Tak jo. Je ale dobré, že je Vladě? Co malé kytí? Ne, u smrti, ale malé. Ona už je zaslala. Není. Ne, ona dýchala ještě. Ona dýchá ještě furt. Jenom tak odkazoval. To nejsou žádné posmrtné škuby. Co ti řeknu, to je druhá kuna, během také krátké doby. To tomu co vydat takovou zkušenost, že on už teďka sám přiběhne a pozná to, kde ta kuna je. Ne, už je zašla. Ne. Ne, dýchá. Ne, fakt dýchá ještě. A to jsou skvaly už jenom. Ne, Míško, to nejsou skvaly. A normálně dýchá, břicho se jí hýbe. Malý ji nedovede usmrtit, on jenom ubytne. Nic, už ji fakt vem asi klackem a maj z ní. No dobré, zastav to už. Jo, čekaj ještě tu kupu. No. Máme tu kupu, jak jsme to rozdělali. Jo, kuna to je. Ara, ara, pojď sem. Ara, ne. Nemá ona tam malé, ale to ona furt žije, víš, ona je jenom zraněná. Nemá se. Ale vůbec není... Můžeme si sobě půl, můžeme si sobě půl. Pojď sem tady.